Čaje, sedni si na mě, čaje, stůj. Čaje! Tu ráno včera. Hej, dobrá. Byli jste na dřeň nějaký moje a potom už co? Na dva. Ty vole. Hej, co tu děláš, stavej? Hej, nežvi po mně vůbec. Co tu porušíš zákony? Já co můžu spát. Ne, tady ne. Já jsem celou noc nespal. Ty jsi doma. Ale já nemám kde spát, já tady bydlím, chápeš? Prostě nemám kde spát, včera jsem nespal celou noc, musel jsem tady hlídat. Co jsi měl hlídat? No. Tak a čaje tady šla, chápeš? Počkej. Šla? Čaje. Šla čaje. Čaje, tak a čaje. Čaje pěkná, čaje. Ha? Taková jako košili měla, takovou hezku. Na dobrou prdě? Hej, hej. Nedal. Ona zašla někam! Počkej, píšu, nebo co? No, taky typek šel za ní. Taky divný typek. Nevím, jaký typek. Taky černý. Jak? Nebo možná by byl? Černý na sobě. Černý nebo modrý? No nějakou košilu? Neměl košilu. Mikinu možná měl. Svetr. Já nevím, byl taky vysoký, ale zároveň byl taky malý, no. Aha. Vysoký, malý, píš. A počkej, trávu si dáte sem, dáte si mi, to tu možná zabavuje se. No dobré, no, tak běžte do haje, já nebudu s váma mluvit. Budu, dostaneš pokutu. Já jdu spát. Dobré, jdem to. Dobré, oznamit. Naschod. Hej, bracho, dělej, to mi doleží úplně. Haló. Pazuru. Pačno. Nedýchá. Hej, ona asi nedýchá. Kontroluj puls. Co mi děláte? Ne, úplně zavoláme, oznámíme to. Jaké má číslo policie? My jsme policie. Krá volba. Aha. Halo? No tady, někdo se nehýbe tady, v lese, parku. Kde jsme? Parku. Ulice Zelená 23, 738253. Jo. Dobré. Tak my tu počkáme. Jo. Přijďte, rychle. Jo. Co teď? Čekám. Jo. Já tu tak s roztaženýma nohama a odhadujem na... Já budu brečet. Ona byla snasnavěna. 13. hodinu odpoledne, večerní. Počkej, to teď musím vyfotit. Jednu. Píšeš to? Hej, píšeš to? Jo, píšu, píšu. No a víte co? My jsme byli tam v lese. Jo. A, víš, a tam byl nějaký bezděk. Tak seděl, ležel v lečce. A on říkal, že se stalo něco v noci. Jak v noci? V noci, že někdo někomu udělal něco? V noci byla, nebyla, pryč. Hmm. Jak nebyla pryč, a pryč? A měl košily. A ona má košily. Aha. Jaj, to úplně no, znamení. No, kamo. To je... Košile. Počkej, zapisuj, no. Počkej, ještě tak. Mhm. Hej, bracho, co to je? No, takže to musíte zjistit. To prošetřete to, chlapi. Počkej, já se ještě musím kouknout na pořádně, co tady má. Dobré. Dobré. Nic? No. Dobrá. To je mi příběh, ty vole. Dobrá. No, jdeme. Dobrá. Jdeme. Musím ještě rozdíl. Tak jo, čas. Pojďme, jdeme na pivko ještě. Dobrý, jdeme s náma. Dobrý, je, je. Slyšela, že se tady něco stalo, tak musíte jít s náma. Dobrý den. Jdete s náma. Tak, jdete s náma na stanici. Proč, proč? Odpojíte, nic stalo se něco, pojďte. Jdeme, jdeme, jdeme. Jdeme, jdeme, jdeme. Já jsem nic neudělal, neudělal jsem nic. Dám si vodu? Dám si vodu. Pořádně, není to tady, vole, no dobré. Takže, co tu dělám? No, jakoby slyšeli jsme jako stížnost. Stížnost, na mě, ne, no? Že právě víte, co se odehrálo s tím sweeperem, s tou Intkou. Jako Intko? A Intka, co má takovou tečku na čele, ne, viděl jsi?
To nebyla Intka. Dobré. To jsem měla, no, tak úplně také. To byla taká ta čaje. No, úplně sexy. Taká byla. No. Košilu měla. No, jo. Taká byla, no. No. Takže tak. No a co ani víš? Co bych o ní měla vědět? Jako, protože byla pěkná, jako dal bych si říct, víš co? No a měla, jako by měla košile, že? No měla takovou peknu košile, no, takovou kostkovou. No a kdo ji tam zatáhl přímo? Tam je někdo, jo, tam byl taky typek. A těch mi zatáhl. Jenom jeden typek. Já nevím, kolik možná. Jak nevíš, jsi to viděl, ne snad? Tak možná byly dva, ne? Já nevím, já si to nepamatuju. Jeden nebo dva. Tak musíš říct, kolik tam bylo, ne? Já jsem to hodně vypil a prostě jsem si člehl trochu. No, tak to je. To je hodně špatný. No, takže nevím, no. No a viděli jsme tam jakoby nějaký vlas, no. Vlas? No, jo, mě také hnědé vlasy, no. Ale nevím, jestli byl jeden nebo dva, no. To mám. No, tak jako super, no. A tak musí nám popsat, co měla sobě. Ten typek byl celý v černém. No, super, dík. Černém. Dík, pomohl s nám, dík. Dík. A už můžu jít domů. Jo, běž, čau. Na shledanou. Čau, běž. Zmizni. Čau, fotka. Ale pojď, pojď se mnou běhat. Jo, zítra jsem doma. Ještě jen, co tu děláte? Já zítra jsem doma. Za podezření ze znásilnění normálně. Jo, jako. No, asi ne. Ale počkej, ještě první selfie. Tam vy. Dobré, díky. Pojďme. Tam. Ne, tam. Tam. Jdeme. Ty malé, ty se furt pojď. Ten zase pracovní den, už to máme z krku dneska. Až budeš ready, tak mi dej vědět. Dobré. Pojď super. 3, 2, 1. Dobrý den, milí posluchači. Hlásíme se vám aktuálně z okolí Hadinky, kde se aktuálně řeší nejhorší případ za posledních 15 let. Konkrétně se jedná o vraždu a znásilnění mladé dívky. Po mé pravé straně již můžete vidět první podezřelé, kteří naši detektivové chytli. Tady nám už jdou dva okolní lidé, tak si schválně zeptáme, co si o tomhle případu myslí. Dobrý den, můžeme na vás pár otázek? Počkejte, jo? My něco dořešíme, jo? Tady máme obchod. To máš žužufužu? Nechci. Už jsi měl, že? Měl. Měla. Slabé. Žužufufu? Ještě slabší. Já chci něco silného, no, tak počkej, bracho, páčky mám tady pro tebe, hej, přímo. A tu mám přímo, hej. No, víš co? To je modrý. Tulipánově trostroj, hej. Co to prosím máte? To je silné, hej. Modrý tulipánově trostroj, nevím, co to je, je to nové zboží, víte, tak já to asi jo. Aha, a k čemu to slouží, můžu se vás zeptat? To není moje, není to moje. Aha, tak to bylo takové zajímavé kulturní okénko z okolí Hadinky. Loučím se s váma, televize Barandov. Že představujeme vám z brusu nový modrý tulipánový větrostroj. Takhle? A pak. Hej, my jsme se úplně dobří. Jo, my jsme úplně nejlepší, že tak na světě, doma si přijde. To úplně povedlo. Pane dobří. Prosím, já musím vybrusit. Co se stalo? Někdo znásilnil. Jak to znásilnil? Pojďme. Stopa. Velký, malý, černý chlap. Jak černý? Je to černý? V černém. A hnědé vlasy. Já vím. Hnědé vlasy. Hnědé? Hnědé vlasy. A mě škrtil. No, ukáž. To dobře viděl. Ne, hej, on má tu tečku. Počkej, po co měl dělat. Pojď. Jo, dobré. Dobré. No, a co dal? No. Jediné jsem si všiml, takže mi pochválil košily. A dost divně. Chceš se napít? Jo. Pohodě, to bude dobrý. No a pochvál ti košily nebo? Pochvál košily. To je košily. Ty hej. To bude něco z toho košily zase, po druhé. A
běžme tam do lesa. No nic, tak běžme, běžme. Běžme, běžme, běžme. Tak, chtěli bychom se vám omluvit, že jsme vás podezírali ze znásilnění. Momentálně jsme zjistili, že jste nevinní. Takže děkujeme. Jste volní. Jo, pojď. Dobré. Ještě selfie na závěr. Dobré. Dobré. Dobré, dobře, stačí. Tak jdeme. Dobrý den, čau. Čaute. Dobrý. Čau, můžeš se dát pora, jsem čajem, těším mě. Jsem Vilen. Povídej, co ty život? Chcípla mi žena. Chcípla? Tak to nemrzí, normálně na tom, že se pohledě. Já ti řeknu moje problémy, jsem se nikdo neptal, ale i tak ti to řeknu. Normálně teďka řeším nějaký případ, jsou tady dvě zásilněné ženy, jedna je mrtvá. A prostě já nevím, co prostě, nedokážu to rozlouzlo ten případ. A štve mě to extrémně. Složení pěkný. Ty jsi detektiv nebo co? No, dejme to, že jsem. Jo, když tak pěkná košile. Dík. Pěkná košile, jo. Odkud jí máš? Z HM-ka. Ne, ty varo, ne, to nemůžu říkat. Bože, bude mi hlava. Máme prostě všichni jakoby podobnou košili, máme pěknou košili, máme košili z HM-ka. A prostě, já nevím, on prostě musí být ten vrah. On mi pochválil košili, on si ke mně přistel, on to musel vědět, že jsem vrah. Já musím zavolat chabr, mi počkat. Sego, už pojď, jde si v kontaktech. Tady, pojď. Dobrá, volám. Berto. No, čau Sego, už normálně, jak jsem to asi rozlouzla. Asi vím, kde to je. No, dobré, jsem tam na chvilku, jdu. Dobré, čau. No, dobré, hej, mám pocit, že jsem to fakt vyřešil normálně, vím už, kdo to je. Normálně se mnou seděl v hospodě nějaký týpek, prostě úplně černý habit. Úplně, normálně. Nevím, no, počkej, no, dobré. Hej, počkej, tam něco vidím. Hej, ne, počkej, jdem, Petro, ne, chceš to, hej, hej, a tam jdu, běž, ne, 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 ty se vyřešná, ne, to je to, no. Zatím je ona, furt nám hlava. Hej, to není pravda, já, není to pravda. Já nemám slov, jak si to opovažuješ. Hej, ty mi nevěříš, my jsme každý mi chodí na pivo, na ryby, a ty co, ty mi tak je zradíš, pravda, tak mi zradíš. Ty mi moc nevěříte, opět tak mi zradíš, já věřím jí, protože má pravdu vždycky, vždycky má pravdu, a ty tady co? Vysvětli mi to hned, ha? Všechno toto mám napsané. Jdeme, počkej, ale jdeme. Po, počkej, nazdar. Čau. Jdeme, počkej, jdeme, počkej. Pojď, pojď, hej, ne, hej, ne, ne, jo. Hej, to zatýká, ne, dobré. Zatýkám tě. V pohodě, že? Ty se ani nehni. Není, není. Dobrý. Ty v pohodě? Jo, ty se nehni, říkám. Dobré. Berem, berem, jsme rychle. Pojď, pojď. Jsme rychle. A mi uteče za chvilku. Dobré, jdeme, jdeme, vůbec. Vůbec se nestaš, jdeme, jdeme, pary mi brýle, jdeme.